OK guys, v dnešním videu se podíváme na to, jak jsem vytvořil 3 bootleg koncept designy pro známé rapery v Česku. Pokud nevíte, co bootleg designy přesně jsou, tak jde o koncept, který se nejčastěji objevoval v 90. letech jako potisk na tričkách nebo mikinách. Nejčastěji se na něm objevovali rapeři známí jako Snoop Dogg, Tupac a nebo Biggie. V dnešní době, pokud někdo vlastní také tričko, tak jde opravdu o raritu. My dneska ale zůstaneme v Česku a jako prvního rapera, na kterého se podíváme, bude Casanova Bulhar. Pro tento design jsem využil opravdu zajímavé fotky, které zachycují určitou personu a estetičnost rapera, která je pro samotný design hodně důležitá. Nebudu to dál zdržovat, pojďme se rovnou podívat na samotný proces. Jo a by the way, kredit s fotografou nechám v popisku videa. Tak jo, první design máme za sebou, vrhneme se na další. A tím bude Koky, rapper vystupující pod labelem Milion Plus. Mimochodem, patří mezi mé oblíbené z české rap scény. U Kokio výběr fotek byl malinko složitější, protože moc jich na Instagramu a celkově na internetu nemá. Výběr byl tím pádem zúžen, za to si ale myslím, že jsem vybral celkem zajímavé. Pro tento design platí to samé. Zachytit estetičnost, vybrat správnou barevnost a hlavně si pohrát dobře s kompozicí. No nic, myslím, že se rovnou na to můžeme vrhnout.
druhý je za námi, doufám, že se výsledek líbí. Poslední člověk, kterého jsem vybral, je Kellin, rapper a zpěvák působící ve skupině Rychlí kluci, kde mimo jiné i dalšími členy jsou například Stein27 nebo Indigo. U Kellina byl výběr fotek mnohem lepší a proto jsem se snažil vybrat co nejzajímavější tak, aby seděli do samotného návrhu. Fotky teda máme, tak pojďme rovnou na to. No a to je pro dnešek vše. Já doufám, že se vám video líbilo a něco jste si z něho odnesli. Pokud ano, budu moc rád, když zanecháte komentář a like. Jo a pokud má někdo zájem, tak jsem vytvořil i pár tapet na mobil z dnešního designu, které právě teď už můžete najít na mém Instagramu. Tohle je pro dnešní video už vše. Mějte se. See ya.